Bude steklý. Nej ho teďka, bubine. Pojď, zaber. Zaber tady, Ozi, zaber. Zaber. Dej do myšička, zaberem. Bošu, počkej, neho. Neho vyblbnu. Jak se válí. Zaber. Vykopem, vykopem. Neho. Jako to mrčí. Zaber. No zamrčí nám. Neho. To je kráter. Steklou. Co ječí? On už má celý orzeny. Kdo ví, co tam teď jenom poštěká? Nevím, co dělá. Pojď, zabereme. Však ona i štěkal u nás, on když byl na gauči a nemohl jako sejít dolů, jo? Jo, tak to jo. Tak on začal štěkat. Jo. A on se To jsme tak Bubu naučili štěkat na to. On se bál s Mikinou, on se tak štěká. No jo, ty už jsi unavený, že? Z toho rabání se nedivím. Ty jsi nasraný, vole. Jsi tomu dál. Au!